Tak já ještě využiju tady té situace, která se drží tady u nás nahoře na kopci, kde je stále hustá mlha, přičemž dole už není. Dneska se tak brutálně nechytá na vrtule, takže jenom krátká ukázka, kdyby někoho napadlo ještě lítat tady v takovýmhle počasí, v takovýmhle extrémním, byť u země, tak co se týče té rychlosti, jo, já jsem myslel, že to zpomalení v té dopředné rychlosti a celkově je způsobeno těma přehrátýma motorama předníma, který v podstatě v té mlze při té námraze na vrtulích trpí. Není to asi až tak pravda, i když samozřejmě zahřátí motoru taky snižuje jejich výkon, nicméně za vším stojí senzory. Já teďka vlastně takhle odstartuju, zapíšu místo vzletu a jak si můžete všimnout, už teďka mě tady senzory detekují překážku 4,5 metru přede mnou, jo. No a to je celá ta věc. Já když teďka dám plný výkon v normál móde, v GPS dopředu, tak vidíte, že dopředná rychlost tady na tou silnici je pouhých 7 km za hodinu. To je tím, že senzor vidí přední překážku, nebo respektive domnívají se, že přední překážka je v té vzdálenosti a už nám to snižuje rychlost na pouhých 14 km za hodinu. Zdá se, že když vidím rychlost dozadu, která je taky těch 14 km za hodinu, tak to taky není žádný zázrak, přitom ale zadní senzory Mavic nemá. Když potom poletím doprava naplno, tak i tady ta rychlost nepřesáhne v podstatě 14 km za hodinu. Jo? To znamená, jakmile mám tyhle ty senzory, tak takhle se chová Mavic v husté mlze tím, že vidí nějakou překážku. I když by měl reagovat na rychlost pouze dopředu. Když teďka ale vypnu senzory a poletím v tom v normál módu zase dopředu a dozadu a do všech stran, tak najednou ta rychlost bude úplně jiná. Jo? Najednou už letím dopředu rychlostí 30-40 km za hodinu skoro. Jo? Super. V podstatě to stejný platí o pohybu dozadu. Jo? A bude to platit i o pohybu do boku. Jo? Taky mě to nabírá rychlost. To znamená, pozor, pokud byste se rozhodli tady v tom extrémním počasí přece jenom vzlítnout a nedbat na případnou námrazu na vrtulích, tak si uvědomit, že senzory nám automaticky zpomalují rychlost, jo? Protože nám prostě detukují překážku. Třeba teďka na displeji sice nemám, ale i tak ten dron sám o sobě zpomalil, protože už pro vzletu ji jakoby detekuje, jo? Byť přede mnou není nic jiného než ta mlha. A stejný problém by nastal, kdybyste sklesávali přes hustou mlhu dolů, nemusel by vám přistávat. Takže pak jediná možnost je deaktivovat senzory nebo dát režim sport, že jo? Kde ta rychlost v podstatě není taky omezena. Tak pozor na to, ale hlavně bych tady v tomto počasí nelítal. Protože teďka zkontroluji, jestli se mě za tu malou chvíli zase neudělala náhodou námraza. Landing.